Hrdinství může mít různé podoby. Darujete peníze na charitu, odnesete oblečení nebo hračky do dětského domova, zúčastníte se potravinové sbírky. Jste ale ochotni darovat kapku sebe a zachránit tak někomu život? Ve štětské restauraci Oáza se sešli ti, kteří v letošním roce krev darovali. Někteří rozhodně ne poprvé. Pro dárce je ze Štětí čtyřikrát ročně zajištěn svoz přímo na transfuzní stanici. Podmínkou pro darování krve je plnoletost. Toto setkání tady pořádáme každoročně ve spolupráci s městem Štětím, městem Hoštka a místní skupinou Českého červeného kříže zde ve Štětí. Toto setkání je pravidelné po posledním odběru v roce, kdy dárci ze Štětí darují krev na transfuzní stanici v Ústí nad Labem a poté se tady setkáme a poděkujeme těm oceněním. Takže dnes jsme tady ocenili dva dárce, kteří dosáhli 40 bezpříspěvkových odběrů krve, dva dárce, kteří dosáhli 80 odběrů krve a jeden dárce 100 odběrů krve. Aby k těmto číslům došli, tak si udělejte představu, že pokud je člověk zdrav, takže nám může darovat maximálně 3x do roka a muži 4x do roka. Takže opravdu jsou to dárci, kteří darují krev už delší dobu. Krev je nejcennější tekutinou na světě, kterou přes veškerý vědecký pokrok nelze jakkoliv nahradit. Darování krve tak umožňuje zachránit ohrožený život. Transfuze krve je potřeba nejen při úrazech a operacích, ale i při léčbě závažných onemocnění, jako je například leukémie. Někteří dárci na odběry docházejí už desítky let. Daruju kolik 20 let určitě. Dostal jsem se k tomu vlastně, když kolegové z práce chodili, tak jsem začal chodit s nima a už mě to takhle nepustilo. No. Jako odběry mi nedělají nic, nikdy jsem neměl žádný problém a mám 40. odběr. Přiměl jsem k tomu manželku, která začala chodit se mnou, to už bude mít taky pomalu 20 odběrů. Ocenění jsem získal za 80 odběrů, což je Zlatý kříž 3. stupně, no a doufám, že zdraví dovolí a budu ještě pokračovat v tom. Začala se mnou i manželka, i starší syn, takže dáváme ve třech. Darovat krev je mnohdy to nejjednodušší, co lze udělat pro druhé. Jeden takový odběr může zachránit až 3 životy. Darovat krev tak má opravdu smysl. Přemýšlíte-li tedy o darcovství, pak neváhejte. Třeba vaši krev bude potřebovat někdo blízký.